Ahoj děti, jsme na straně 62, nadepsané F7 a v prvním cvičení pokračujeme druhou slovní úlohou. Společně jsme probrali tu první, tak tuhle tu slovní úlohu vyřešte prosím samostatně. Za chvíli si znovu puste video, no a ukážeme si a porovnáme řešení. Tak fajn, jdeme na to. Přečetli jste si zadání slovní úlohy. Petr měl 9 korun. Okolik korun více by potřeboval, aby mohl koupit Martině lístek na trampolínu. Vzali jste si pravítko, potrhli jste si no, pěkně dlouhou otázku. Takhle, až vlastně sem. No a dál už se opravdu podíváme na to řešení, takže jste doplnili měl 9 korun, to jste zjistili tady. Petr měl 9 korun, klidně by tady mohlo být napsaný Petr, ale dobře, měl. No a teďka lístek, lístek. Zjistili jste, že 18 korun, ale tady nic takového napsaného není. Vy jste se museli sem podívat na ten obrázek a podívat se sem a zjistit, že lístek na trampolínu stojí 18 korun, pokud chce být galantní k Martině. Takže... Stojí 18 korun, má 9, takže to odečteme. 18 minus 9 rovná se 9. Takže potřeboval by o 9 korun více, ale tady bych spíš doplňoval než slovo korun. Zkrátku. koruny české. Káče, tak, ale kterou čteme korun. No a klidně si myslím, že tentokrát, když bychom použili tu Zkrátku, měny, tak by se tam vešlo i Petr potřeboval o 9 korun více. Ano, tak fajn, porovnejte se svým řešením. No a pokud se moc nelišíte, výpočet je správně, tak se ohodnoťte jedničkou s majlíkem.